Takže čus, takže vítám vás u mého videa na hru Agar.io. Je to další videa, je to další gameplay z této hry. A aby to nebyla nuda, protože tady je žádná music, tak jsem tady připravil nějakou muziku. A jdem na to. Ne, počkej, já jsem mluvil. Já se napíšu nějaké jméno, jaké byste doporučoval? Já, no tak, dáme Gordon. Gordon CZ. Tak. Gordon CZ. Bohužel tam nejde napsat Gordon přímo CZ, protože je to moc dlouhé. A já jsem si měl asi na to připojit myš, protože s myší se to hraje líp. Ale bohužel tady hraju obyčejně zase, takže to zdi. Jako s myší se to vládá líp. Jako, já nevím. To se blbě ovládá. Do řídí. To se prostě špatně ovládá. Už jsme na dobré cestě, ale lidi, už máme 52 bodů, což je skoro 52. Já nevím lidi, já bych si připravil ten myš, pokud prohraju, tak okamžitě jdu pro myš, jako nebude to trvat dlouho, než si to všechno najdu, jako to vydržíte, počkat. A s myší to budu ovládat. To tam skočil jsem. Táta i mě všichni chcou snět najednou, jak to? Konečně jsem prvního snědl. Už to vypadá na dobré cestě. No ale já tady budu, no. Jdu si pro tu myš, jdu si pro tu myš. Počkejte chvilku lidi, asi jdu pro tu myš, takže chvilku bude trvat. Tak jo lidi, už to mám, už to jen připojím a prostě pojdeme. Na věc. A teď jako myš genius. Myš genius. Já jsem takový dobrý, já jsem taky genius. No a připojíme to přes OTG kabel a mělo by to šlapat. A vždycky se mi stane, že když zapnu přes OTG kabel, tak se mi ta aplikace vypne. Všelky Agar. Tady to se nevypl, dobré. Vidíte, už mám konečně myš, takže budu ovládat s myší. No, uvidíme, jak to bude dobré. Jdem na to. V myši se to určitě bude líbo vláda, nevím, ale já když to hraju na takovém... No, uvidíme, protože se to líbo bude ovládat, jo? Celkem je to lepší, ale prostě... Je to lepší, no, přes ten joystick. Já, ano, co... Ježiši. Já nevím vůbec. Ani přes tu myš to nejde tak opravdu, ale tady je nevýhoda zase, že když to chcete tady hrát přes mobil myši, tak to musíte jak kdyby držet.
držet. A ah, ten někdo, aha, tak to on už si vychutnal, totiž jsem byl malý, takže jsem ho nemohl sněst a byli jsme stejně velcí. Ale prostě, no, musíte to držet, jak kdyby to levé tlačítko a potom si jak kdyby otáčet. Takže za počítači nemusíte to držet, jenom otáčíte to, tak tady je to taky, ale je to lepší než blbé reklamy. Jsou tam reklamy, ale kdybych nebyl připojen k internetu, tak by to nešlo, takže zase nevýhoda je tady. Takže bez internetu to nepůjde, ale zase jsou tady zastrané reklamy, jak... Když dáme třeba nějaký jinakší jméno, dáme si třeba... Jaké? Dáme si třeba hovno. Hovno. Není to prosté slovo, takže pohoda. Sanik, hovno. To mě určitě nikdo bude chtít jíst. Hovno útočí. Hovna ovládli svět a teď se jdou pomstít. Jo, to je ten, jo, sedl jsem dobře. Asi jsem usekl internet, prostě nejlepší jsou tím, co se mi sekne internet, nebo je to vykopné. Ko mně se to nikdy nestalo. Že by vyhodili mě ze serveru. To mají jenom ti, co mají špatný internet určitě. Ne, cože? Hovno cuc, hovno cuc. Hovno cuc. Prostě, no, teď mi určitě nesní. Hovno cuc, já nevím, jak se to píše dokonce, vidíte? Ten EA Games, to chcou to EA. Oni vytváří dobré hry, ty EA Games, celkem. Tak proto ho chci sněst, takže pat ke mně. Ale máš to napsat špatně, EA je přesně s velkým E a velké A, takže tebe nechci, ty jsi špatně napsaný. Ale já mám hlad, takže bohužel tě nějak musím sněst. Ale to... Ježíš, on se tam nás schovává. No, kdybyže jsme byli větší než tamto, tak... O, tolik tady připraví tolik jídla, jen pro mě. O, nikdo mi to nesežerte, to je moje. To je moje, co Saníku, ty nebudeš po mně útočit, ne. Ten Saník je takové prase, i když má toho prasete. Jinak, nevím, jak se to dělá tady, jako... Jak kdyby mít tady té, kdyby obrázky, všakých týchto, že bych tam měl... moju vlastní fotku. A nevím, jak to jde udělat na mobil, jako vlastně, a jo, jde to. Přes tu aplikaci, když tak udělám tutoriál. Já pokud chcete, jak to udělat. A to totiž, no nevím to jistě, jestli to existuje, ta aplikace, ale pokud jo, tak já to najdu prostě. No, co teď? Takže musíme, jo. Tak, jdem sem. Nějaký dogle nebo co? NASA, chcem NASU. Ach jo, to je špatné. To bych chtěl ještě nějakou muziku, dáme. Tohle dáme Chicken Song, to je prostě mazaná písnička. To dáme to, taková je zábava. No. Prostě mazaná, můžete... Mně se to Chicken Song, můžete si třeba najít, mě to jedno. Je to 5minutová verze, takže to bude hrát celkem dlouho, ale to nevadí. Ne, ten červeněk mě nemůže sněst. Se tady schovám. Měl tam na to vletět. Ty život.
A mně se vidí, že to pořád hraje do kolečka, ta slepice pořád to samé dělá, ale to je jedno. Ale mělo mě se to taky... to beru, hej. Moje jídlo, jídlo, jídlo. Ne, to řídí, už jsem byl tak velký, měl jsem 212 bodů. A prskal jsem si celou teď mobil. Ale opravdu už mě to štve. Už mě to opravdu štve. Ale už mě to štve. Tak až mě někdo sní, tak už to hned přepnu. No. Opravdu mě to štve. Dáme si... tohle. Jmenuje se to Ding Dong Zo Song, můžete se taky to podívat se. Lepší než tam to pořád. To je Yamaha, nebo co, Yamaha? Pojď sem. On se bojí, on se stýdí, nemusí se stýdět, když jsi z Aráby, nebo já nevím. Nemusí se stydět. Já si pochutnám na všech. Ježiši. Prostě kdybych to hrál na počítači, ale... Prostě... Jako, je to lepší s tím, ale zase to tak dokonale není. No, hlavně, že tady hrají nějaký specialisti, jako já moc Agara nehraju, takže... Nejsou na to jako nejsou na to úplně dokonalý na tuhletu hru. Vůbec nehraju, jako já jenom párkrát natočím a vůbec ale nehraju. Jako jenom tak. Nicméně jsem mu třikrát natočil, než nehrál. Ježiši, to je simpán. Ale už se mi celkem daří, no tak nedaří. A jo, on chtěl po mně střelit ten idiot a netrefil jsem. Jako co, chyche, to je idiot, prostě, ale bez sex mě střelit. Ale to by chtěl jinakší jméno. Nechce hovno, cuc, to je hnus. Zase blbé reklamy. Já si tam třeba... Šulíbrk, jak se to píše? Šulíbrk. Já se nech... Jo, dobře, dobře. Šulíbrk, nevím. Budeme Šulíbrk od tebe. Ježiši. Ach jo, tak Šulíbrk nepomáhá, tak dáme... Vibrátor. Je to teď, kdyby píšu tu myší, takže to není tak dokonalé. Ani rychlé, takže... Vibrátor. Vibrátor lží. To bych se tam mohl taky napsat. Vibrátor lží. No a tak napíšeme vibrátor l... Lží. Se vybrá to lží. To si lidi pomyslí, co to je za... Kolik tady připojeno lidí celkem? 73? Jo, hodně na toho serveru. Jako... Proč nespíte? Však už je moc hodin, jako šíko. Malé děcka tady. Ale já si srandu. Jako, hodně lidí to pořád hraje, jako pořád jsou tady připojí, nevím proč, ale... No, to mi je jednou vlastně. Takže chtěl bych ještě natočit, nevím jaký zase. Potom bych ještě chtěl natočit zase z toho... Jak se bude ta hra, za hra. Ono se to totiž jmenuje.
Akinator, ale bohužel smůla je v tom, že ten Akinator není v rozlišení, tak třeba ten Agar je, kdyby takhle, že ho vidíte normálně. Zatímco když budu točit, ono to je kdyby na ten mobil, tak nastojat, ono to není tak naležat, tak to je ten Agar. Takže to bude Flygun! Pojď se Flygun ve... Pojď sem Flygune. Flygun. Pojď sem. Tady někdo používá. Tady kdybych já použil. Jo, všichni používají nějaké. Jako kopíruje. No tak já budu taky kopírovat. Kdo zabije. Já vím, jaké si dám hned. To jméno. Ale to se mi nějak daří, nevím, už to 31. Jo, by se mi nedalo nic, jenom 10 bodů. Jej, ne, to řídí, nebudeš po mně střílet, protože to bys mi nedala. A ty by mohl do mě střílet, ale zase, to by bylo úplně na nic, co by si jen zkazil. 2 plus 3, jo, to mi jako dáváš jakoby příklad. Ne, já idiot, spojte se. Ne, nepůjdeš do mě naso, flygánek. Flygunek je Dejot. Myslím to, aby mě zachránil. Tak... To. Vibrátor leží, ještě pořád žije. Já jsem to věděl, že mi pomůže. Vibrátor leží. Ne, jestli se mě dívá. To říti, už je jenom jeden. Taky turkáň s ním, jo, už jsem zase stejně, jak jsem byl, takže je to pohoda. Možná budu ještě větší, pokud si tady toho tak. Jo, to bych mohl dát, protože on není tak velký, tak já... To říci, on se tam zasekl, mohl jsem toho klidně ho dát. Pojď sem, neboj se, já ti jenom kousnu hlavu, to je vše, zbytek ti nechám. No, takže stejně velký, takže to bude tak na prdé, já radí jdu pryč. A jsou 37, jo? Ze 70, dobré, co jiný pán. Yahama, to je ten Yahama, a jo, už mám 283 bodů, jo, to je málo, to je skóre. A pojďte sem někdo, on se do nás schoval, abych ho nikdo nechytil, no jasně, ty prdci, počkej, já ho tam, jo, už vylezl, Obama, ne, to je Putin, to je Putin, co tady děláš, Putine, ty máš být přece v Rusku. No, voják, ano, ten voják, to je opravdu... Ne, idiot! Tak si tam napíšu, když tam byl to, budu taky copyright. Koho si tam napíšu? Jakého youtubera? Nechci i copyright, ale... Můžu tady tohle dát? Fatty Army. Sedy Army, cože? Ach jo. Ale to se napsalo špatně, tak ještě no, to, tak se budu jmenovat do Fatty Army. No a co, patřím do Fettyho, teda do jeho armády, takže budu Fatty Army. Fatty Army. Patty Army, to je, prostě nesnáším to, ještě no. Fatty Army, proč jsem řekl svatý Android, cože svatý? Android Samsung nebo... Pane bože, co to je za tohleto? Fatty Army. Fatty Army, ta pane bože, už tam musím napsat nebo co? Fatty Army. Já se tam napíšu, to je nenormální, takže Fatty Army. A teď to bude lepší. Fatty Armada, no, Fatty Armada nic moc. To dogi, nějaký dogi, neví to ani napsat. On tam chtěl ten skin, ten co má ten top sound, tam napsal blbě, takže nebo to tak chtěl, já nevím. Každopádně, abych už to tady pomalu i bez tak ukončil, protože natáčíme celkem hodně dlouho, kolik? To je 13 minut, což je teprve jako 20 minutové video.
Takže já bych už to teď aj ukončil, takže pokud se vám to líbilo, můžete nechat like a odběr a vy se mějte zatím. Čus.